Vzala se mi, když jsem se ztratila pilíry. Mám jedno tělo, příležitost vědomím o existenci. Mohu prožít pravý život, umřu a nebudu, protože umřu. A důkaz o tom, že jsem žila, www.youtube pošetila. Co je podstatou bytí, co je podstatou toho, že jsme a že jsme živi. Co si to dokazuješ, vesmíre pověs, nutilo tě moudré bytí, že jsi stvořil tohle. Jsi tak vzdálený, jak ti mám porozumět, víš ty vůbec, že jsem tady a že mluvím k tobě. Jen ty všechno chápeš, nemáš pár, kouře, trávu, bych přiletěla blíž, abych slyšela, až mi to všechno prozradíš. Ale ty mlčíš, doufám, že musíš. Tolik otázek, na které sereš, s takovou snad odpovědi ani nechci slyšet. Chci jenom jednu věc, budeš-li na mě myslet, prosím tě na kolenou, nenech mě drahé trpět, jsem prázdná, já se ztrácím rozum. Začala jsem přiřazovat špatný smysl slovům, jsem v galaktických rovinách, pohlcena v proudu. Asi celou dobu hledám cestu zpátky domů. Až přijde čas, tak budu spát za Lucí na pořád. Rozplenu se v místech, ve kterých tí prázdnota. Slyšíš mi, čekáš tam, nebo je to pohádka. Kliknucí pozůstala, když tělo duši postrádá. Serotonin vlásí, lítám ve výkyvech, jsem jedinec ve vývy. Nepřemýšlím tím, že zhynu, zažila jsem stav mrtva. Smíli tak tomu říkat, priority pominu, když nemůžete dýchat.